A vadilo mi, co mám na sobě. Z toho jsem trošku taková nesla. Co momentálně čteš? Který jsem si myslela, že prostě to tak určitě neexistuje. Kdykoliv se vždycky někdo zeptá, tak jak bude. Vítejte u nového videa a tentokrát to bude teda Q&A, které už vám slibuju delší dobu. Já už ho měla i natočený a když jsem ho začala stříhat, tak mi prostě vadilo, že se mi kamera furt rozostřuje a zaostřuje, prostě jsem tam měla nějaký špatný setting a soused sekal trávu, doufala jsem, že to nebude slyšet. Bylo to slyšet v tom pozadí a vadilo mi, co mám na sobě a tak jako celkově prostě se mi to vůbec nelíbilo. Ne to, co bych tam říkala, ale ten zbytek a prostě přesto momentálně, když se mi něco nelíbí, tak přesto nejde vlak. Takže jsem si řekla, že natočím nový a dám tomu druhou šanci. Takže jsem si konečně udělala zase, nebo udělala jsem si čas, prostě jsem si konečně sedla a jdu ho teda natočit. Chtěla bych předem poděkovat za všechny otázky, co mi přišly. Samozřejmě mi přišlo spoustu otázek na těhotenství a na miminko, ale mám tu i nějaký klasické otázky, tak jsem si řekla, že za prvý natočím dvě části, protože nemám já osobně ráda, když jsou ty videa extrémně dlouhý nebo ty Q&A, takže natočím dvě, nebo první a druhou část a že udělám takový myšmaš prostě od každého něco, ať je to trošku jako proházený a není to nějak jakoby tematicky daný první a druhý video. Nebudu to tady dál obkecávat a pustíme se teda do té první části. První otázka je teda, barvila jsi někdy vlasy? Já jsem si vlasy nikdy nebarvila. Myslím si, že jsem byla jedna z mála na základní škole a taky jedna z mála na střední škole, která se nikdy nebarvila vlasy. Já jsem nikdy neměla nějakou potřebu. Líbila se mi barva vlasů, já mám takovou jako, říkám tomu, špinavá blond. V létě to mám tak jako víc světlejší, v zimě mi to trošku víc stmavné a víceméně jediné, co s těmi vlasama dělám, je to, že jednou za rok, za čtvrtě roku jdu k holiči a nechám si to nějak jako sestříhat nebo prostě prostříhat, záleží na náladě a to je tak asi všechno. Myslím, že i díky tomu mám poměrně zdravý vlasy a jsem s nimi spokojená. Ono vypadá, že jsou docela řídký, ale když si je fenuju, tak těch vlasů mám opravdu jako hodně. A mě teda teď, co se týče toho třetího trimestru, mi začaly docela hodně padat, takže z toho jsem trošku taková nesla, ale vidím, že mi i dorůstají jako celkově, takže doufám, že to bude všechno v pohodě a že se to pak nějak srovná. Ty hormony budou tak jako klidnější, i když vidíme, říká se, že po porodu padají vlasy ještě víc, takže necháme tomu nějaký volný průběh, nechci se tím úplně stresovat, ale no, vlasy jsem si nikdy nebarvila, teď mi prostě padají a jsem si jistá, že to bude pak dobrý. Co momentálně čteš? Já momentálně nečtu vůbec nic. Naposledy jsem vzala knížku do ruky v prvním trimestru. Byla to knížka od Dity Táborský Malinka. V té knížce jsem v nějaký třetině a na knížku jsem nesáhla třeba půl roku, protože prostě jsem byla vždycky tak unavená, že už jsem třeba přečetla jenom stránku a usla jsem u toho, nebo jsem prostě na to neměla energii. V tom prvním trimestru, v druhém trimestru byl vlogmas a nějak jako celkově přijde, že to extrémně rychle uteklo a teď v třetím trimestru jsem ráda, když si jdu každý den večer lehnout a prostě padnu za vlast a nevím, jak jsem usla, takže takže momentálně nečtu. Mrzí mě to, protože mám čtení ráda a je to takový hezký večerní rituál, tak jako čas pro vás, ale bohužel prostě není to momentálně něco, co bych dělala pravidelně, prostě já to nemám sílu upřímně, no. Tak další otázku mám trošku těhotenskou. Tři věci, které tě zatím v těhotenství nejvíce překvapily. Únava. Baby brain, to je jako, tomu jsem fakt nevěřila a to je fakt jako můj denní šálek kávy, prostě zapomínat věci nebo spojovat slova, které prostě se nespojujou, nemoc se vymáčknout, zapomínat slova, jakože fakt je to věc, u které jsem si myslela, že prostě to tak určitě neexistuje.
A pak tu mám, že je fakt těžký se ráno oblíct, hlavně v tom třetím trimestru teď. Já jsem z toho fakt už taková jako vyřízená, protože za prvý mě úplně vytáčí, když mi někdo řekne, jaký mám štěstí, že nejsem těhotná v létě, že nejsem zafuněná. Tak jestli koukáte na moje vlogy, tak je podle mě úplně jedno, jestli venku hezky nebo hnusně, já jsem zafuněná pořád. Já jsem upřímně zafuněná pořád. A spíš jsem taková špatná z toho, že se musím každý den soukat do těch džínů. A už je to takový jako otravný, no. Jakože nevím, jestli náhodou není jednodušší, samozřejmě nemůžu srovnávat, ale jako v létě, že prostě na sebe hodit jenom nějaký šaty a můžete jít, samozřejmě teď to jde taky, ale prostě to počasí není úplně k tomu nakloněný, takže samozřejmě se snažím ty šaty nosit, ale nemůžu je nosit v takovém množství, jakým bych chtěla, protože člověk je víc náchylený na nějaké jako nemoce a jenom vás něco ofoukne a prostě, no. Byla jsem párkrát nachlazená v těhotenství a není to úplně žádná sranda, vzhledem tomu, že ještě jakoby nic si pořádně nemůžete dát za léky. Takže tomu se snažím vyvarovat, i když mě teda jako neustále pořád teplo. Jako, mně přijde, že od prosince mě je furt vedro, prostě vždycky někdo brzne a říkám, mě je takový vedro, já jako teď je úplně hořím, takže to je taky taková vtipná věc, co mě docela překvapila v těhotenství, že prostě vám je fakt opravdu pořád jako teplo. Takže to byly teda nakonec 4 věci. Proč nezdílíš, v kolikátém si týdnu a kdy se miminko narodí? Protože jsem si tak jako v sobě nastavila nějakou hranici toho, co chci a nechci sdílet. A prostě nemám nějakou potřebu jako kamarádi to ví, rodina to ví, jako v kolikátém jsem týdnu, nebo jakože prostě ví veškeré informace a já nevím, no, mně přijde, že že někdo sdílí všechno, neznamená, že ten další musí taky sdílet všechno. Každý má asi nějaký svůj limit, který je ochotný sdílet a já upřímně, i co se týče toho těhotenství celkově, tak si myslím, že jsme to drželi, nebo drželi, prostě jsme to neřekli jako oficiálně na sociálních sítích poměrně dlouho. Myslím si, že většina lidí to řekne jako víceméně hned po tom prvním trimestru. Ale mě to hrozně vyhovovalo, že to jako nikdo neví. A že to jako bude znít hrozně jako možná tak jako ne ošklivě, ale prostě jako, že jsem něco skrývala, ale to tak vůbec není. Za prvý já jsem to chtěla říct svým blízkým a kamarádům osobně, nechtěla jsem, aby se to dozvěděli jako z Instagramu nebo z YouTube. A já se zase ani Honza tak často jakoby se všema nevídáme, takže to byl jedna věc. A za druhý prostě je to takový jako vaše a prostě člověk si to tak jako hejčká, no, v tom soukromí a nevím. Prostě jsem neměla nějakou potřebu to předhazovat. Hned po tom prvním trimestru, protože jsem i taková opatrná, co se týče tady tohle toho, takže to je ten důvod. A když se miminko narodí, miminko se narodí na jaře. Na jaké YouTube videa koukáš nejradši? Tak kromě vlogů vás podle mě docela pobavím, protože hrozně ráda koukám na videa. Já vám budu sem dávat ty názvy těch kanálů na YouTube. O tom, jak se čistí koberce. Jakože jak fakt seš hodně, hodně, hodně špinavýho koberce, uděláte krásný nový koberec. Jako to, že to je úplně... To je tak jako... jak to mám říct česky? Satisfying. Uspokojující, až to není možný. Pak taky ráda koukám na videa chiropraktiků, jak prokřupávají svoje klienty, protože úplně cítím, jak bych to potřebovala taky. Takže to jako úplně miluju. To vám podle mě jsou 3 nebo 4 doktoři, nebo 3 doktoři a 1 doktorka. Ježiš, tak to je úplně, bych na to mohla koukat pořád. Jakože to jsou třeba 25-minutový dlouhý videa. Samozřejmě se tak jako přeskakuju různě, ale prostě vždycky udělají křup, křup, křup. A já občas si představuju, že jsem to já, protože už bych to taky potřebovala. A je to úplně nádherný pocit na světě, jakože... Takže tak.
Pak ještě koukám na veterináře, který dává dohromady kopyta ovcím, kravám a koňům, kteří tam mají třeba, nevím, nějaký zánět nebo něco. Tak je to taky takový hrozně jako uklidňující, já nevím, prostě já jsem divná asi. A ještě jsem tam měla něco. Koberce, chiropraktik. A asi tohle jenom. No, tady ty tři. A taky ty ASMR klasika, no. Takový to uklízení. A takový to klikání, no. Ale... no. Ne vždy je to lifestyle. Jaké produkty používáš pro denní líčení? Na to jsem si říkala, že bych natočila samostatný video. Jak mi ještě dejte vědět dolů do popisku, jestli byste o takový stáli. Jak asi víte, tak já se úplně nějak šíleně moc nemaluju. Dneska tam mám akorát navíc oční stíny, jinak je to taková moje klasika. Ale kdybyste měli o to zájem, tak dejte vědět. Jsou nějaký produkty, které jsem změnila nebo obměnila od poslední podle mě líčící rutiny nebo nějakého Get Ready With Me. Takže dejte mi vědět a když tak bych to video pro vás natočila. Zajímavá otázka. Odešla bys s Honzou do zahraničí, kdyby opět dostala nabídku? No. Upřímně, teď si myslím, že jo. Ono takhle. Když vlastně dostala nabídku z Makedonie, tak jsme se vlastně o tom bavili, jak to uděláme a tak dále. A Honza byl takovej iniciátor toho, že to zkusíme na dálku, že prostě jakoby nechce, aby jsme tam, nebo ne, nechce, ale prostě, že by byl radši, kdyby jsme byli tady, takže jsme se jakoby dohodli na tom, že budeme tady a budeme za ním jezdit. Nebylo to něco, co bych si řekla jako já, že já tam s tebou nepůjdu. Ale když vlastně jsme zjistili, že čekáme miminko a vlastně v tu dobu ještě v Makedonii byl, tak jsme uvažovali o tom, že se tam normálně přestěhuju, takže si myslím, že kdyby tam zůstal, tak se tam stěhujeme a že bychom si tam našli nějaký byt, protože vlastně když jsme tam byli s ním celou tu dobu, tak jsme byli v Airbnb a on se pak přestěhoval do toho města, aby to měl blíž, kde hrál, ale tam v tom bytě bohužel nemohli být pejsci, takže bychom si hledali asi něco jinačího. Ale ono je taky něco jinačího, jakoby když jste partneři třeba jakoby bez dítěte a pak když jste partneři, si myslím, že s miminkem, že prostě i ten člověk to bude trošku jinak, že chcete, aby prostě jste byli všichni pohromadě. Takže si myslím, že kdyby, samozřejmě vždycky záleží na destinaci, ale kdyby dostal Honza zase nabídku ze zahraničí, tak si myslím, že by byla taková ta větší pravděpodobnost, že by jsme šli všichni. Protože i, jakoby upřímně i pro mě by to bylo jednodušší, protože jsem mateřský, takže tak. Top 3 nejlepší lívance v Praze. No. Nevím, jestli jsem úplně ten nejlepší člověk na top 3 nejlepší lívance v Praze, protože jak asi víte, tak já jsem konzerva vejce Benedikt. Ale výborný lívance mají v Corner Coffee Bakery, Café Louvre, ježiš, ty jejich lívance s malinovým žahourem jsou úplně neskutečný. A ještě se říká, že jsou výborný lívance ve Flat Café, já tam teda nikdy neměla. A ještě přemýšlím. Já jsem spíš na ty vajíčka, no. Co pak děláš za práci? Baví tě? Ježiš, já miluji svoji práci. Proto jsem si třeba i nikdy nedokázala představit, že půjdu na mateřskou, protože to, co dělám, fakt jako mám hrozně ráda. A hrozně to naplňuje a dělám to už prostě 9. rokem skoro, nebo 8., 9. A hlavně pracuji prostě v rodinném biznise, takže já to beru trošku ještě víc jako osobnějíc, než možná většina lidí, co chtí do práce. A upřímně jsem se hrozně bála toho dne, kdy budu muset na tu mateřskou jako nastoupit, protože jsem prostě zvykla chodit každý den do práce, mám zodpovědnost, v té práci dělám fakt jako hodně věcí, které nejde úplně jen tak lehce naučit, jakože musí se, jak to mám říct, prostě nejde to jako říct, že
tady se nakliká, tady a je to hotový. Prostě to jsou věci, které se musí jako naučit do provozu a nedělat je třeba na každodenní bázi, takže je to taky jako náročnější a prostě máte zodpovědnost, protože všude a všichni vám rádi dávají penále za všechno a jako není to úplně sranda občas a hlavně ta práce je hodně různorodá, což mě taky na tom bavilo, ale já jsem to měla jakoby, nebo já to mám vždycky, jako jsem, já jsem to měla s každou prací nebo brigádou, ale já jsem prostě taková jako hrozná poctívka a jsem takovej ten control freak, který prostě musí mít přehled nad vším a nerada jsem z obliga a ráda vím, co se děje, ideálně si všechno udělat sama a no, lehce takový menší workaholic, no, ale samozřejmě my ženy to máme nastavený trošku jinak a vždycky prostě tady tohle období přijde a musíme se s tím nějak jako, nevím, vyrovnat, srovnat, prostě je to další kapitola v životě, která je taky nebo která bude nádherná a hrozně se na to těším, jenom prostě ten krok je hrozně podle mě těžký udělat a vím, jaký to bylo, když se mi to blížilo ke konci a hlavně ten poslední měsíc před tou mateřskou mi přišlo, že uběhlo jako fakt jako takhle, takže je to hustý. Tak a dáme asi poslední otázku, protože ať to není zbytečně dlouhý. Bojí se porodu a bude Honza u porodu? Takhle. Já jsem se porodu vždycky hrozně bála předtím. Jakože to bude hrozně bolet a že to prostě nemůžu dát a že to prostě nedám. Pak když jsem otěhotněla, tak jsem z toho měla furt jako docela, já nechci říct strach, spíš je to takový respekt, bych řekla. Ale spíš to bylo ne z té bolesti, ale z toho, jak to bude probíhat. Jakože prostě nemáte to nalinovaný, že teď se stane tohle, pak bude tohle, pak bude tohle, pak bude tohle. Jakoby, že nevíte, jak to bude probíhat. Ale respekt, ne strach. Teď, ve třetím trimestru, jsem teď byla na kontrole u paní doktorky a tak se mě ptala, jak se mám, jak se mi daří. Tak jí říkám, paní doktorko, myslela jsem, že to nikdy neřeknu, ale já se na ten porod normálně těším. Protože je to už náročný ten třetí trimestr. Jakože fakt si připadám taková jako vyčerpaná, že to dlouhý, jakože říkali jsme s Honzou, že to vlastně hrozně rychle uteklo, ale zároveň mi přijde, že jsem třeba těhotná 2 roky. Já vím, že to zní hrozně blbě, ale prostě já si myslím, že jako člověk, který to zažil nebo zažívá, tak jakoby ví, co myslím, ale mi přijde, že jsem fakt těhotná prostě už třeba 2 roky a jakože to uteklo hrozně rychle, ale zároveň se to jako hrozně táhne a mám dny, kdy si třeba nepřijdu ani těhotná, mezi srandy. A celkově mi přijde občas to těhotenství takový jakoby hrozně jakoby zvláštní, že prostě jako ve vás něco roste. A je to takový jako pro mě občas jako až nereálný, i když pak to začne kopat a docela to dost bolí, tak furt je to takový jako, já nechci říct nefyzický, protože to vidím na tom ultrazvuku, ale prostě jakoby i když si sehnete jakoby na to bříško, tak to jako cítíte, ale jakoby, no já nevím, jak to mám říct, aby to nevyznělo, že jsem úplně blbec, no. Ale prostě asi až tady s náma bude, tak to bude takový jako pro mě víc reálný, protože furt je to takový jako nereálný a nedokážu si představit, že za pár týdnů tady budeme 4, ale už se na to hrozně těším zároveň, protože fakt říkám, bála jsem se toho porodu a teď se hrozně už na něj těším, prostě ať už to tady je. A jako takhle, já si přeju, nebo samozřejmě to si všichni přejeme, klidnej, pohodovej porod, který teda bude extrémně jako bolet, s tím jako počítám. Nechci vědět, jaká to bude bolest, je mi jasný, že to bude největší bolest v mém životě, ale prostě ať je to jako v klídku a nechci, aby to bylo jako ve stresu nebo v nějakém tlaku, prostě chci, aby to bylo pohodový, radši ať je tam sranda,
a sarkazmus, než aby to bylo prostě napjatá nějaká atmosféra a já jsem z toho byla akorát taková jako zaťatá a nepříjemná a to. Takže už se docela těším, protože fakt ten poslední trimestr je záhul. A jestli bude Honza u poradu? Bude. Já se ho nebudu ptát. Bude. Nebo kdykoliv se vždycky někdo zeptá, tak jak bude. Protože si myslím, že by u toho měli být oba dva ty partneři, už jenom z toho důvodu, že to oba dva vytvořili, tak by měli být pak i u toho jako zrození a prostě, aby viděl, na co se má těšit. Takže bude. No a já bych tady touhle otázkou tady tu první část ukončila, takže doufám, že se vám líbila. Ještě jednou moc děkuju za ukázky, já se pokusím teď natočit druhou část a doufám, že se nebudu moc zakoptávat. Vy uvidíte za pár dnů, já jdu natáčet teď. Takže mějte se krásně, budu moc ráda za like nebo za komentář, taky můžete dát odběr a zatím papa.